zahájil Damodar Prabhu, would have highlighted what is care, the importance of care, areas of care, and the recipients of care. jak vysvětlil, co je péče, o čem to je, jak má různé podoby a formy a kdo jsou její příjemci. So that's kind of a theory which sets the background on this topic of devotee care. Takže to byla nějaká teorie, která vytváří základní osnovu celé tématu péče o oddané. So I believe he would have given some history also, how this whole devotee care course was created and how long is this course. Tak bych vám řekl nějakou historii, jak tenhle kurz vznikl a jak dlouho už funguje. So considering the time, I'm just going to come directly onto the skills required for leaders to care. A teď se budeme věnovat dovednostem vedoucích ohledně pečování. I will be introducing another model for us to, I generally function in models because it's easy to memorize and easy to act on it. Takže já předvedu takový model, což rád používám, protože si to člověk snadno zapamatuje a může pak podle toho jednat. So the topic of my discussion here will be the 4 essential skills every leader, every mentor, whatever we call it, must have to be able to care or guide devotees. Takže dnešní téma bude hlavně 4 základní dovednosti, které musí mít každý vedoucí nebo mentor, nebo jakkoliv tam budeme říkat, aby mohl pečovat o oddané. So before I share that, any one of you would like to reflect on what should be of course there can be n number of skills, but we're going to talk on the 4 essential skills. And why we're talking 4 essential skills is, takže těch dovedností může být nekonečně mnoho, ale budeme mluvit o 4 základních. Yeah, let me explain that and then we'll go to the skills. We as a ISKCON, as a society, have an incredible opportunity and a unique challenge. Že ISKCON jako společnost máme jedinečnou příležitost a je to také unikátní výzva. When it comes to taking care of people, we have tremendous diversity. A co se týče péče o lidi, tak máme obrovskou rozmanitost. We are a worldwide movement, international society. We got people from all backgrounds. Jsme celosvětové hnutí, mezinárodní společnost a máme lidi, kteří mají za sebou různou historii. And there are 2 photographs which I'm going to show to you, which shows that diversity. A já vám ukážu, jak ta rozmanitost se projevuje. 2 photographs. Že jsou 2 fotografie, které ukazuje tu rozmanitost, které budou ukazovat tu rozmanitost. So I want you to take a look at it and go and show another photo and then tell me what you look into this photograph. Takže bude tahle fotka pak ještě jedna a budeme mluvit o tom, co tam je vidět. Yeah, you are correct, whatever you said. Okay. So this is another photograph. Takže tohle je druhá fotografie. So this is about diversity. What do you see in both the photographs? Takže co vidíte na obou těch fotkách? Thank you. That's true. They are devotees. What's more? Jsou tam oddaní a co dál? Yeah, agreed upon devotees. What else do you see? There's plenty of them. Plenty of them, okay. Je jich hodně. Okay, so Prabhu saying, so he looks like ladies up here in the front. And the other photo we have men in the front. There are some ladies, but they're two behind. Probably not visible also. Takže tady jsou sice taky ženy, ale ty jsou vzadu a není je moc vidět, když to tam na té byli vepředu a převažovali tam. This is just a little cultural diversity. Takže tohle je příklad kulturní rozmanitosti. This is from India, where according to the cultural setup, men are in front, ladies are behind. Tohle je z Indie, kde přirozeně se to takhle dělá, že muži stojí vepředu, ženy vzadu. And this is from America, where ladies first is the prominent culture. Ladies are in front, men are behind. A tohle je z Ameriky, kde zase výrazným rysem kultury je, aby ženy dostávaly přednost a muži byli v pozadí. So we have this diversity because of our different cultures.
Takže tahle rozmanitost tady je, protože se zakládá na různých kulturách. I remember I was in Chicago Temple, America once. This is Jednou jsem byl v americkém chrámu v Chicagu. And this is around 20 years ago. And the culture at that point of time is a big temple. It's an old church which we purchased from, Kishori, one of the most beautiful deities. The morning program was going on, Mangalarti. Bylo to asi před 20 lety a je to obrovský kostel, který oddaní koupili a teď tam jsou božstva Kishori a probíhalo Mangalarti. And in that temple at that point of time, there was nothing like Prabhu standing on one side and Mother standing on another side. A v té době v tom chrámu neexistovalo, že by Prabhus byli na jedné straně, Mataji na druhé. Everyone was standing everywhere. Každý stál kdekoliv. There was this sannyasi from India coming for the first time to the West. Byl tam jeden sannyasi z Indie, který poprvé přijel na západ. He observed it Mangalati. He observed more in Guru Puja. Takže se na to díval na Mangalarati, pak to viděl ještě víc při Guru Puja. And he was supposed to give the Bhagavatam class. Potom měl dávat přednášku z Bhagavatamu. The very first point he mentioned in Bhagavatam class, that in Chaitanya Mahaprabhu's time, the ladies were not even in the temple hall, they were behind the curtains. A první, co v té přednášce řekl, v době Chaitanya Mahaprabhu ženy ani nevstupovaly do chrámu, ale byly někde za závěsem. And there is too much free mixing happening in the temple today. A tady se dnes příliš směšují muži ženy dohromady. Of course, it offended some. Tak některých se to dotklo samozřejmě. After the lecture ended, temple president had to speak with the sannyasi and tell him, there is a diversity, it's a cultural setup here. Don't take it particularly. Po té přednášce chrámový prezident s ním musel promluvit a říkal, taková rozmanitost, tady je jiná kultura, takže to neber tak jako přísně. But nonetheless, then he started, having Prabhus on one side and at least mothers on one side. Ale přesto začal zavádět, aby aspoň Prabhu stáli na jedné straně, Mataji na druhé. So when it comes to offering care or taking care of devotees in our community, we have to always keep in mind this diversity that we have. Takže co se týče péče o oddané v naší komunitě, vždycky musíme mít na mysli tu rozmanitost, která existuje. Therefore, the most important principle is of consideration of time, place, circumstances. Proto je velice důležitý princip vždycky brát ohled na čas, místo, okolnosti. We can't pick a system from one community and apply it in our community as it is because of differences. Že nemůžeme vzít pravidla jedné komunity a uplatnit je na druhou, protože jsou tam rozdíly. So therefore, we just gonna discuss on the 4 essential skills, regardless of whatever diversity a leader is expected to have. Proto budeme mluvit o 4 základních dovednostech s ohledem na to, jakou rozmanitost budeme si brát vedoucí v potaz. So I'd like to hear from all of you. What do you think should be the skill set our leader should have, guiding the community, taking care of the devotees? What skills he should, not the qualities, not the values, skills. Takže bych rád slyšel od vás, co myslíte, že by měl ten vedoucí mít za dovednosti, ne vlastnosti ani hodnoty, ale dovednosti, aby mohl řídit komunitu. One example of skill is listening skills. Jako jedním příkladem je schopnost naslouchat. He can patiently hear to the other side. Že je schopný trpělivě si vyslechnout druhou stranu. So what could be the skills that we should? Yes. Mahagoranga Prabhu, right? Yeah. Management skills. Management skills, yeah. Well, there is an exclusive course for management training. It is called Leadership and Management Training for Leaders that talks about this. Thank you. Pro organizační manažerské schopnosti to je zase zvláštní jiný kurz, který se odehrává. Kind speech. Kind speech. Okay. Laskavá mluva. Kind speech. For a leader, speaking ability, communication ability, very important. Sure, thank you. Určitě velice důležitá schopnost komunikovat a mluvit. Jednání v rizikových situacích, jako rázní jednání. Oh, like
strong behavior in emergency situations. Okay. Okay, thank you. In caring the devotees now, in taking care of devotees. A teď se nám tady jedná o, We are focusing on management too much. o péče, o oddané, se zaměřujete na management. And taking care of the devotees, what should be required? What should be there? Ale co by mělo být přítomné pro péči o oddané? Empathy. Thank you. Empathy, yeah. Empatie, ano. What else? A co dál? There was a devotee who was giving a Bhagavatam class in a temple hall. Taky jednou jeden oddaný dával přednášku z Bhagavatamu v chrámové místnosti. There were almost 600 to 800 devotees were sitting. Kde bylo skoro 600 nebo 800 oddaných. While giving a lecture, he suddenly shared something that another congregation couple had shared with him about their problem. No, on se na té přednášce zmínil o něčem, co mu říkal jeden pár z kongregace, jaký mají problém. And this congregation couple was also sitting in the audience. No, ten pár tam taky seděl mezi posluchači. But he never took the name. Ale on nejmenoval žádném případě. That would have been too much. To už by bylo příliš. But he never took the name. But he revealed whatever confidentially that devotee couple have shared. Ale vyjevil tam to, s čím se mu důvěrně ten pár svěřil. Lecture ended. Everyone was very happy with the lecture. Přednáška skončila, všichni byli spokojení. Everyone left except for that couple. A všichni odešli, kromě toho páru. That couple came to this devotee and said, Ti přišli za tím oddaným a řekli mu, how can you do this to us? jak si nám tohle mohl udělat? You betrayed our trust. Ty jsi zradil naši důvěru. And this brahmachari was defending, Prabhu, mother, I never took your names. Ten brahmachari se bránil, Prabhu, Mataji, já jsem vás nemenoval. But the congregation said, well, you don't need to take a name. People already understood who you're talking about. A oni říkali, no nemusel si ani jmenovat, ty lidi si už chápali, o koho se jedná. But he's again on the defense. How would they understand? There were more than 800 people here. How would they know I'm talking about you? I just wanted to make a case that these problems occurs in family life. Takže on se zase bránil, když tady bylo 800 lidí, jak mohli vidět, že jsem mluvil o vás, já jsem chtěl jenom ilustrovat příkladem. But they were deeply hurt. Ale oni se cítili ublížení. What is your comment to this? What do you think about it? A co vy si o tom myslíte? He did not take the name of a couple. He just spoke on the incident. Že nejmenoval, ale zmínil, co se stalo. What is your comment? Was it right, wrong, unnecessary? How do you see it? Myslíte, že to bylo dobře, špatně, zbytečné, nebo jak? But sharing that case study really solidified his class. Jako tohle uvedení takového příkladu opravdu jako dalo sílu jeho přednášce. And it created he could emphasize certain spiritual principles by disclosing that case study. Že díky tomu příkladu mohl zdůraznit různé duchovní principy. Yes, Prabhuji. It happened to me. I was telling to one sannyasi as a young bhakta that I am having problems surrendering to Krishna. I know everything, but I cannot surrender. He shared that thing to another sannyasi in another country, and he said, I know one boy, he has a problem surrendering, but he knows everything. And I was later on, I was not there, listening that on a tape. And when he said that, another sannyasi said, he has no brain. And I was listening and laughing with others, and then I understood it's me. And I was so shocked and moved. How did you feel about it? I was shocked, and at the moment I understood I really don't have a brain. And I took initiation from that sannyasi. He said I have no brain. So just to tell you, to put it into balance. Takže Narakřiti Prabhu uvádí jenom příklad z vlastního života, že ještě jako bhakta se svěřil jednomu sannyasinovi, že sice všechno už ví, všemu rozumí, ale má problém se odevzdat a tenhle sannyasi se potom svěřil, aniž by jmenoval, já znám na přednášce, že já znám jednoho chlapce, který
jako všechno ví a všemu rozumí, ale má problém se odevzdat a druhý sannyasi to komentoval, on nemá žádný mozek. A potom to poslouchali a smáli se a potom říká, no ale teď vlastně došlo, že to je o mně, ale já jsem si to vzal teda k srdci, že opravdu nemám mozek a pak jsem od toho sannyasina, kterým to řekl, přijal zasvěcení. So just to give you the kind Opposite. To je jenom jako příklad vlastně s opačným výsledkem. But the couples, that might be different thing, definitely. Ale s tím párem to asi bylo něco jiného. See, it all depends on the problem that you are sharing, because what you shared was nothing very confidential. It's a very common problem that we all go through. Že s čím se svěříš, protože tvůj problém nebyl nic důvěrného, to máme skoro všichni, takže. Imagine if you or somebody else would have shared that I'm having challenges with my senses, I'm watching movies, I'm doing this, how do I deal with it? And if that would have been shared, you would have felt hurt. This is confidential. Why it has been shared like this? Kdyby se svěřil, že mám problém ovládat smysly, občas se dívám na filmy a něco takového a potom tohle by se rozkřiklo, tak to by ti ublížilo, že... Because what you shared with the sannyasis many times, devotees even ask in a class, I know the whole philosophy, but I can't surrender to Krishna. So there's nothing confidential in that inquiry or sharing. Tu tvou otázku to mohl dát i kdokoliv přímo na přednášce. Já tomu sice rozumím, ale mám problém se odevzdat. To není až tak důvěrné. So going back to the study, a case that I was giving, it's a real case. What do you think, what should have been done, not done? Is it okay or not okay? Tak co myslíte, že se mělo udělat? Bylo to v pořádku? Yes, Mahagaranga. Maybe if the example he wanted to give in the lecture was very good, then he should for sure have asked them if he can use the example. So I'm going to pause my class for a second. Dear couple, do I have your permission to share your example? Yeah, that was just spontaneously done. He had not planned it as a part of his lecture. Mahagaranga Prabhu navrhuje, že se měl toho páru zeptat, tak Prabhu říká, takže jakoby přerušil přednášku. Můžu uvést váš příklad? Ale on říkal, že ho to napadlo spontánně během přednášky, že to neplánoval předem. At least he should apologize after he did it. Okay, so you think he should apologize? He made a mistake. Takže Minimum. Mahagaranga Prabhu říká, minimálně se měl aspoň po přednášce teda omluvit. Not defend. Yeah, I mean, at least what is our understanding? Was the brahmachari right or wrong is our question first. Ale otázka je, udělal to dobře nebo špatně? Wrong. Wrong or right? That's the question right now. What he did was right or wrong? To je otázka, dobře nebo špatně? I mean, you will apologize only when you think you're wrong. So what do we all think about it? Was it right or wrong? Tak co si o tom myslí ostatní? Pacify this couple. That's okay. Let's come back to our skill set. Is it right or wrong conduct? Wrong. Wrong. How many of you say, that's okay, right? What's a big deal? It helps your class to become solid. Kolik z vás by řeklo, a teď, co jde, to není nic hroznýho, když to posílí tu přednášku. And how many of you say categorically it's wrong? Should not be Kolik z done? vás by kategoricky řeklo, je to špatně, to se nemá dělat. You have a third option also, maybe not, huh? A pak máme třetí možnost, možná i možná ne. So the very first skill set which is needed for a leader is, let me show the picture, I'll move forward. Trust. No, those are values. Zip it up, which means maintaining confidentiality. Takže to je důležitá schopnost pro vedoucího, aby udržoval důvěrné věci, jazyk za zuby. Trust happens when we know that this devotee will not share with others. Že důvěra se objeví, když jsme si jistí, že tohleto o tom s nikým jiným ten oddaný nebude mluvit. Therefore, Rupa Goswami says guhyam, which means confidential, akhyati prachati. You know, to reveal one's mind and to hear from other person. That's only possible when the other person to whom we are sharing, we know that he's just not going to tell anyone. Now I can say anything that I want to say. Proto Rupa Goswami říká guhyam akhyati prachati, že to musí být důvěrné a zůstat mezi těmi dvěma, jinak nebudu mít důvěru, abych se svěřoval. So this is the first essential skill which has been identified as part of this training is for a leader is to maintain confidentiality. Takže to je první dovednost, kterou jsme tam zařadili jako základ tréninku vedoucích,
Yes. udržovat důvěrnost. I just remember, if you put this picture back, there is Maharaj in the back. Yeah, Chandramali Maharaj. Yeah. In that photo, yeah. I didn't see it because they were so ladies, they take all the attention, and then at the end you see Maharaj. Maharaj was there, correct. Okay. Jenomže tam byl Maharaj v pozadí, jak ty Mataji všechny vepředu a on byl úplně vzadu. So we are okay on this, maintaining confidentiality, the Takže s importance tím, of it. na tom se shodneme, že je důležité udržovat důvěrné věci v tajnosti. Okay, let's imagine you all are the temple leaders or mentors, and your counselee or a student comes to you and he tells you the following. Tak si představte, všichni jste mentoři, přijde k vám někdo, kdo je ve vaší péči a začne se vám svěřovat. Prabhuji, Mataji, I've had enough of my life. Já už mám dost svého života. I have decided to commit suicide. Jsem se rozhodl, že spáchám sebevraždu. And today evening, I just came to meet you, see you, take your blessing, and today evening, I have decided to commit suicide. Takže jenom jsem se s tebou přišel rozloučit, požádat tě o požehnání a abych mohl spáchat sebevraždu. And you try to reason him, pacify him, Prabhu, we need you, the movement needs you, the world needs you, what's the hurry to go back so early? Vy se ho snažíte uklidnit. Ne, my tě potřebujeme, hnutí tě potřebuje, svět tě potřebuje, kam pospícháš pryč. Imagine whatever you wanted to convince him, you tried, but he or she is convinced that I'm going to commit suicide. Takže se snažíte ze všech sil, ale on nebo ona jsou přesvědčení, že já spáchám sebevraždu. You have exhausted all your options of changing his mind. A tak už jste vyčerpali všechny možnosti, jak mu to rozmluvit. And you learn from this training that we should maintain confidentiality. A tady se dozvídáme, že bychom měli udržovat věci v tajnosti. What should we do now? Or what should you do now? A co byste dělali teď? Zip it up. Nechat si to pro sebe. According to law, you have to, you cannot allow somebody hurting himself or others, so you have to report this to the authorities. Yes. Podle zákona, když chce někdo ublížit druhým nebo i sám sobě, tak se to musí nahlásit. We may be a spiritual community, but we are still governed by the laws of the nation. We have to follow that. Možná jsme duchovní komunita, ale přesto se musíme řídit státními zákony. And according to the law of any land, in such a case, we have to escalate. We cannot keep it up to us. No a v každé zemi takovýhle příkovat si nemůžeme nechávat pro sebe. So there are three situations which, according to the law, we can break the confidentiality. Takže podle zákona ve 3 situacích můžeme porušit tu tajnost, důvěrnost. First, somebody wants to harm himself or herself. Za prvé, když někdo chce sám sobě ublížit, Wants to harm somebody else. nebo když chce ublížit někomu druhému, And the third wants to break the law. nebo za třetí, když chce porušit zákon. Our temple is in financial need and I have made a very nice plan to rob Bank of America. Jako třeba máme problém finanční v chrámu, takže And for mám next dobrý plán. 100 years, we will not have any financial problem. Prabhu got a perfect plan, perfect team. Takže vyrabujeme americkou banku a dalších 100 let nebudeme mít problém, už máme na to výborný plán. And with that robbed money, I'll give 50% to temple, 25% to my family members and 25% for my international vacation. Dham yatra. A z těch peněz dám 50% chrámu, 25% své rodině a za dalších 25% si udělám mezinárodní dovolenou. So these are the exceptions where we don't follow confidentiality. Takže, Hurting oneself, hurting others, and breaking the law. takže to jsou 3 příklady, kdy nemusíme držet věci v tajnosti. Let's go to the next core skill. There was this particular devotee, there are many cases like this, and he was diagnosed with a cancer. A teď přejdeme k další dovednosti. Jednomu oddanému udělali diagnózu, že má rakovinu. He went to his
temple leader, mentor, whatnot, to discuss with him about what medical options he can choose. Šel se poradit s svým vedoucím, jaké léčení má podstoupit. Imagine you happen to be that leader and your student comes to you or any member of the community comes to you seeking medical advice. Představte si, jste tenhle vedoucí a přichází za vámi nějaký svěřenec se radit, jakou léčbu má podstoupit. And you are anti-allopathy. A vy jste odpůrci alopatie. And this devotee says, the doctor have advised me to go through chemotherapy, and if I go through the chemotherapy, I may live for 5 years or more. No a tenhle oddaný vám řekne, doktor mě poradil udělat si chemoterapii a že budu žít ještě 5 nebo víc let. Imagine you have some experience of alternative medicines like homeopathy, Ayurveda, etc. and not sure if it will treat, but you have some knowledge of some doctors who can provide some treatment. Ale řekněme, máte nějaké zkušenosti s homeopatií, ayurvedou nebo něčím a znáte alternativní doktory, který by mu mohli poradit léčbu. What advice would you like to give it to him or her? Tak co byste jemu nebo jí dali za radu? Let's hear for some others also, then we'll come back to both of you. Ještě What about this? Any mothers? Want to add Někdo jiný? something? Nějaká mateři? Yes, Patit Pavan Prabhu, go ahead. What advice will you give? Patita Pávana by poradil oboje. Avoid. No. Both of it. As you said, avoid. What should he do then? Chant Hare Krishna? No, he said No, both. Oh, Therapy. try both. Try both. Try both. Okay. Thank you for that. Anything else? Někdo jiný? Yes. Yeah, I would like to present him my experience with the alternative medicine and try to recommend him. But if he will be sure, then he can use the chemotherapy. Okay. Já bych mu prezentoval své zkušenosti s tou alternativní medicínou a on podle toho, co by si vybral, jestli může jít do té aloterapie. What else? A co jiného? So we'll go to Prabhu now. Yes. We don't take responsibility for choosing the method options of Yeah. medicine because we are not a doctor. So it's completely up on the person to pick up whatever they want for their cure. That means homeopathic, Ayurvedic combination or whatever. If they are over 18, if they are under 18, it's up on the Parents. parents. So we, as I have learned, leaders in ISKCON, we don't take medical responsibility for the people, especially in these heavy cases. But in the lower cases, we can recommend things which have no consequences, be it Ayurvedic, allopathic, and like Mahaguranga says, something minor. We don't mind giving advice based on our many years of experience and dealing with devotees. So sometimes we give allopathic advice, sometimes Ayurvedic, sometimes homeopathic for the minor things. But what you mentioned is the serious stuff we cannot, at least get involved. Narakty Prabhu říká teda, že v takových vážných případech nemůže nikdo si brát zodpovědnost, aby člověka naváděl k jednomu postupu, protože pokud mu je přes 18, tak se musí rozhodnout sám a pokud je mladší, tak musí rodiče nebo někdo, ale když to je něco méně vážného, tak můžeme doporučit na základě našich zkušeností cokoliv, s čím máme dobrou zkušenost. So Prabhu rightly said, as a leader, we don't have to take or give advice for anything and everything. Jak Prabhu správně říkal, jako vedoucí nemusíme dávat radu na všechno mít názor. Either be a medical advice or a financial advice if you're not the experts in it. Když nejsme experti, tak ani lékařskou radu, ani finanční radu. It could even be a legal advice also. Nebo právnickou radu. So therefore, referrals is a very important skill set that leaders should have, where they understand their own limitations and knowing that I am not a medical practitioner,
I have no jurisdiction to advise somebody on a medical matter, particularly a severe case that we are discussing. Takže to je další důležitá dovednost znát svoje meze a vědět, kdy nemusím dávat radu, pokud na to nemám kvalifikaci. But it's a little interesting. It becomes interesting because in the beginning, sometimes it may look like it is not a serious case. But eventually it can become serious, and I'll give you an example. Ale je to zajímavé, protože někdy to může vypadat, že to není nějak vážné, ale nakonec se ukáže, že to je vážné a já dám jeden příklad. Now, as a temple leader or mentors, we have a community, we have brahmacharis, we have grihasthas, and everyone in their life, they all have challenges. Takže máme tady komunitu, kde jsou brahmachari, grihasthové a každý se potýká s nějakýma výzvama. This is a case from Pune. Tady bude příklad z Pune. So one of the lady was guiding another young girl, helping her become Krishna conscious, and she became very stable devotee. Takže jedna matači dávala vedení nějaké mladé dívce, jak se rozvinul tu vědomí Krišny a z ní se stala ustálená oddaná. But her parents but her parents got her married to a non-devotee boy. Ale její rodiče ji provdali za neoddaného chlapce. And since the time this girl, who was practicing very nicely, got married to this non-devotee boy, just after 1 or 2 months, they begin to have problems in their marriage life. No a asi měsíc, 2 po svatbě už začali mít problémy v tom manželském životě. And the girl was again and again talking to her guide or a mentor or caretaker. I don't want to continue the relationship. It's not working. A tahle dívka se pořád opakovaně svěřovala té své vedoucí, že já s tím vztahem nechci pokračovat, to nefunguje. He is a non-devotee, neither he does anything, nor he encourages me to do. Takže je neoddaný, sám nic nedělá, ani mě nepovzbuzuje, abych něco dělala. And here our devotee kept on giving her advice. In our culture, we should just follow the husband. No a ta naše oddaná jí pořád radila, ale v naší kultuře bychom měli následovat manžela. Which is not so against Prabhupada also writes in purports. To někdy píše Prabhupada ve významech. I'm not going to get into the details. So like this, she kept on saying, hang on, hang on, hang on. And this lady continued to suffer. A takže ona jí pořád říkala takhle, vydrž to, pokračuj, a ta dívka trpěla. So far it all looks okay, nothing much serious is happening. Until one day, this couple who was guiding this girl, there was a knock on their door. Takže jako nebyl žádný velký problém, ale pak jednou někdo zaklepal na dveře tomu páru, který dával vedení. They opened the door and to their surprise, police was standing. A když otevřeli, tak tam byla policie. Police verified their details. A ty si ověřili podrobnosti. And then told them, you are arrested. A řekli jim, tak jdete do vězení. There was well-to-do congregation, husband was an IT manager, wife was a teacher. They were shocked. We have not done anything wrong. A teď oni byli v šoku, protože on byl IT, ona učitelka, teď my jsme nic špatného neudělali. And the police informed, you both are responsible for encouraging a young girl to commit suicide. No a policie říkala, ne, vy oba máte zodpovědnost za to, že jste povzbuzovali mladou dívku, aby spáchala sebevraždu. So what had happened previous night, the girl who was being guided, she attempted suicide. Takže ono předchozí večer ta dívka se pokusila o sebevraždu. And the parents of the girl, they blamed for what happened to her everything on this mentor. No a její rodiče všechno vinu svalovali na tyhle mentory. This is around 2017 and 18. It became a big thing back in India. A z toho byl velký případ někdy před 17-18. ISKCON got involved into this because, parents said, this people and ISKCON are responsible to what happened to my daughter. Protože ty rodiče říkali, tady celý ISKCON může za to, co se s naší dcerou stalo.
This couple had to spend 5 days behind the prison. Takže ten pár strávil 5 dnů ve vězení. And His Grace Anuttama Prabhu, on behalf of ISKCON Communications, had to officially release a letter stating that we, as a spiritual community, do not take care of the family matters. A potom Anutam Prabhu napsal dopis, že my jako duchovní komunita neneseme odpovědnost za rádce rodin. The guidance which is offered in ISKCON or spiritual community is only for spiritual matters. My dáváme vedení jenom pro duchovní mentory. Because in India we call as counselors, and counselor is a legal word. Že tenhle ten poradce je právní výraz. And they were counselor from the perspective of spirituality. And they had no counseling certificate. A oni jenom byli poradci v duchovních otázkách a neměli na to žádný papír. What seemed to be a harmless situation eventually became so harmful, not for the girl, for the family, for the ISKCON's reputation in India. Takže co vypadalo nevinně, tak nakonec byl vážný případ jak pro tu dívku, pro její rodinu a vlastně pro celý ISKCON v Indii. What do you think as a mentor could have done to avoid this? Co si myslíte, že by mentor mohl dělat, aby se k tomuhle nedošlo? Any thoughts? Let's hear from mothers. We're talking about mother's case here. Tady to se týká matačích, tak Anything mothers would like to say? What mother could have done to guide her or not guide her? What do you think? Co si myslíte? Ja keby som nevedela, tak by som sa poradila s nejakou vyššou autoritou, ktorá s tým má nejaké skúsenosti väčšie. I would not know myself, so I would take advice from somebody senior, more experienced. Okay, very nice. If the problem still continues, what will you do then? A co bys dělal, když by pokračoval ten problém dál? Yeah. Človek má byť v oddanej službe šťastný a keď ten muž smeruje do pekla, tak automaticky žena by ho nemala nasledovať. Takže... That one should be happy in spiritual life, devotional life, and if the husband is dragging her down to hell, she should not follow him. Which is valid, but okay. Jako má to svou platnost. Philosophically is correct. Filozoficky je to správně. But whatever you say, are you willing to take that responsibility? What your student would do? Ale když takové věci budeš říkat, tak si ponesíš odpovědnost za to, co ten student bude dělat. Imagine the husband files a case against you. She destroyed our married life by giving the wrong advice, and she told my wife, "I'm taking her to hell." Pak ten manžel by napadnul tebe, ona nám zničila manželský život a dokonce tvrdila, že ji táhnu do pekla. So this is where the complexity is. We'll hear from Prabhu if you want to add something to this. Chceš něco k tomu dodat, ne? It seems to be very much dependent on which time we are speaking this thing. If we were the 100 years before, it would be a different answer. It's different 20 years ago, and it's definitely different Now. So it's all related to how the society. Correct. Time, place, circumstances, agreed. Činárek ty Prabhu říká, že závisí, v které době by se to odehrávalo, že před 100 lety by to bylo jiné, před 20 a v dnešní době by to bylo zase jiné, takže důležité je čas, místo, okolnosti. So legally, like you mentioned, we are bound, although we know what is right or wrong, or we can guide, but we cannot go over the legal border. And in this case, we also cannot make decisions for them, although it's dharmic, adharmic. It's the law doesn't recognize dharma anymore. Unfortunately, in India also, I suppose. Correct. Jsme vázáni zákony a nemůžeme tady v tomhle případě dávat radu, i když víme, co je dharmické a dharmické, ale na to zákony neberou ohled v Indii. We can cite the examples from the Shastra and inspire or whatever, but we cannot make a decision for them. And this inspiring should not be manipulative. Že můžeme inspirovat nějakými příklady ze šáster, ale nemělo by to být manipulativní. So that means like you don't want her to then you see Sita,
did this and this, that is using Shastra to actually be involved in people's decision making in life. Takže takhle spíš to vedeme na šástry, aby ty jim dali vedení, jak se rozhodnout v životě, nebo jak? Že se nemají používat šástry. Aby jsme je někam naváděli. So, as time is running, I'll just summarize this. Tak já to shrnu, čas běží. The most essential skill in this regard is, as Krishna says to Arjuna, yatha ichchasi tata kuru. Že v tomto případě platí, co říká Krishna Arjunovi, yatha ichchasi tata kuru. You asked a question, I have given my answer, but you decide, think about it and make a choice what to do, not to do. Že ty se ptal, já jsem ti odpověděl a ty to zvaž a rozhodni se, co budeš dělat a co nebudeš dělat. Responsibility lies with Že zodpovědnost je na kom? you. Na tobě. And you decide what you need to do. We have given the advice. Krishna does like that to Arjuna. Že takhle to dělá i Krishna s Arjunou, dá mu rady a ať on sám se pak rozhodne. And in this reference to this referral, if in case we are not equipped with particular skill set, we can always guide them to others. A tady zase, když v něčem nejsme zkušení, tak je můžeme nasměrovat na někoho jiného. And that is what it meant by referral. We should not shy away of recommending somebody else to take care. Že bychom se neměli stydět, že dáme odkaz na někoho jiného ohledně péče. We'll move forward to the third. These are some examples. I'll skip it. Já tady přeskočím ty příklady. You can see it later on and laugh at it later on. To se můžete podívat a zasmát někdy později. So I'll take the fourth one and then come back to this. Is ethics, Takže čtvrtá dovednost je etika. which means integrity is also part of it. Co k tomu patří? Integrita. There are different types of integrity. One is a spiritual integrity. Jsou různé druhy, jedna je duchovní integrita. As Prabhu was saying, we should not use scriptures to present our idea. Jak říkal Prabhu, neměli bychom používat písma k tomu, abychom předkládali naše myšlenky, We nápady. should present as what scriptures are. Jenom můžeme prezentovat, co v těch písmech je. Other is about financial integrity. A jiná je zase finanční integrita. We had a case, situation where the mentor or the leader from his counselees or devotees had taken a loan for starting a business. Jako měli jsme taky jednoho mentora a ti jeho svěřenci si od něj půjčili peníze, aby rozjeli nějaký biznis. On zero interest for the next 3 years. Bez úroku na 3 roky. 3 years went, 4th year went, 5th year went, when money is not coming back. Takže uběhly 3 roky, pak 4, 5 a peníze se nevracely. And all those loyal followers began to feel uneasy. A teď so the mentor was taking loan from them. He took the loan and the followers, Okay. they didn't got their money, timeline is over, they were feeling uneasy. Že to si půjčil on od těch svých svěřenců a tak oni už pak se cítili divně, když jim to nevracel ani za 5 let. It was brought to the notice of the leaders. Tak se to předneslo před vedoucí zase i další. And this particular mentor or leader was strictly warned, never engage in financial dealings. And even if there has to be a proper legal framework, not only on faith that we take money from any other devotee. Takže potom dostal důraznou radu, že aby takovýhle finanční transakce nedělal, aby nikdy do toho nevstupoval a když tak řádně to ošetřit právnicky. So one should understand jurisdiction and the job and the service and not utilize the power for other purposes. To znamená znát přesně své meze a nepoužívat jako svůj vliv a moc na jiné účely. Similarly, this is true in terms of sexual purity. What? To se týká taky sexuální čistoty. So there are rules defining about the relationship and our interaction with the opposite gender, and at all times it should be practiced regardless of who am I.
Že jsou pravidla, jak mezi sebou osoby různého opačného pohlaví mají jednat a to, ať jsem v jakékoliv pozici, tak bych neměl porušit. In other words, one should not use one's position to exploit others. Takže nikdo by neměl svoje postavení využívat k vykořisťování, zneužívání druhých. This will be unethical. To by bylo neetické. And coming to the fourth, Mahagoran, can you swap the presentation? I'll quickly run through with that. Change the presentation. Yeah. Stop this one, another presentation. So the fourth essential skill is building rapport, relationships. A další důležitá dovednost je budování vztahu. I'll quickly... Servant leadership model. Yeah. And I want to put it. At the bottom on the right corner, you will see that. Play the slide. Icon would be there. Play the slide. Icon. It won't say that. There will be an icon. Já vidím, ale na čem to nic. Yeah, maybe now. It came? Oh, it did came. No signal. Remove this. Yes. Yeah. Perfect. Quickly, we'll run through with this model. As I said, we'll discuss one model also on building relationship. So this is called as MMOT. I'll walk you through with an example to understand this. These are 4 stages or 4 steps if in case we want to guide, inspire or train any individual, then these 4 steps should be followed in a sequence. And what are the... Když budeme vztah a chceme někomu dávat vedení, tak bychom měli v tomhle pořadí provést 4 kroky. And I'll give you an example and walk you through with that. Imagine somebody has come to the temple, is inspired to join the temple, and we have given him permission to stay in the temple for training. Představte si, že někdo přišel do chrámu, chce tady zůstat a my mu dovolíme, aby tady pobýval a dostal trénink. But he struggles to wake up in the morning and he turns up for morning program at 7 a.m. Ale má problém ráno vstávat a přichází až v 7 na program. We want to help him to come for 4:30 a.m. program. A my mu chceme pomoct, aby přicházel už na tu 4:30. How to make it happen is what this model helps us understand. A teď jak toho dosáhnout, nám pomůže pochopit tenhle model. The very first thing to inspire him to wake up early and come for morning program is being the right model. Takže první věc, jak ho inspirovat, je sám být dobrým příkladem. Unless we do it, he will not be inspired to do it. Jestli my to neděláme, tak on nebude inspirovaný to dělat. So that's setting an example. Takže to je dávat příklad. Second is called as mentoring, where now we sit one-on-one with that person, understand his life situation, challenges, what are the problems, and about build relationship one-to-one. No instructions yet. A teď mentorství znamená, že si s ním sedneme a jenom ve dvou a snažíme se pochopit jeho situaci, ale ještě nedáváme žádné pokyny. Once that one-to-one relationship have built up, we have understood each other, he also understands, and we have some relationship. Our goal is we want him to come for morning program at 4:30. Takže chceme nakonec, aby začal chodit na 4:30 na program, ale v téhle chvíli budujeme vztah, kdy my ho poznáme, on pozná nás. And in this mentoring, we understand through this one-on-one session that he's having a challenge because the room where he's taking rest is towards the main road and it's very noisy in the night, because of which he's not able to sleep before 12 o'clock. No, takže vlastně takhle se dozvíme, že on má pokoj do nějaké rušné ulice, kde kvůli rámusu do půlnoci neusne. He's in the temple, he wants to come for the morning program, but he's not able to sleep because of these situations. Takže je v chrámu, rád bych přišel už ráno, ale nemůže spát kvůli té situaci. And that brings us to the third step of the model, that is, I'm just going to skip this.
That brings us to the third step, that is organization, which means we have understood his challenge and now we're going to create a facility for him so that he can sleep early. Takže třetím krokem je organizace. Když už víme, co má za problém, tak to budeme snažit zařídit tak, aby mohl vstávat zavčasu. Which means probably we have moved him to another room wherein he can fall asleep early. Přestěhovat ho do jiné místnosti, kde může dobře spát. And when all that facility has been created for him, if he still is not able to come for the morning program, then comes the last stage of this model, that is teaching, where now we instruct him. A pokud ani nic z toho nezabralo, pořád není schopný vstávat, tak pak přichází čtvrtý krok, kdy už ho budeme učit dávat pokyn. And now we tell him, you need to come for morning program because everything has been arranged and organized for you. A řekneme, potřeba, abys chodil na ty ranní programy, už jsme ti všechno zařídili. We all come, I also come, every one of us come, and we will request and urge you, please make sure you also come. Takže všichni tam chodí, já tam chodím, takže tě žádáme, prosím, taky přijď. I have set an example. We have a relationship. I have created a facility for him to sleep early and wake up early. And now I tell him to do it. Now he will begin to follow it. Takže sám jsem byl příkladem, pak jsem si s ním promluvil, aby jsme si rozuměli, pak jsme zařídili všechno, aby měl dobré podmínky a teď už ho požádáme, aby teda to následoval. And this is called as building a rapport model, MMOT. No a to je model, jak budovat vztahy. But it has to be followed in a sequence. Ale je potřeba postupovat v tomhle pořadí. We can't just take to teaching without doing modeling or mentoring. Že nemůžeme rovnou přecházet k tomu, že budeme dávat pokyny, aniž bychom měli tento vzájemné porozumění a zařídili, co se dá. And the last thing, even if you have done the modeling and mentoring, but if you have not created facility, the student will not be able to practice. Yeah. Takže zaprvé tam je to jít sami příkladem, potom si porozumět a potom vytvořit ty podmínky a jinak nebude moct. Prabhupada didn't tell us only. Prabhupada created his centers where we can practice morning program. Prabhupada nám nejenom, že nám říkal, co máme dělat, ale vytvářel ta střediska, kde se mohl praktikovat ranní program. This is about this model. So the 4 essential core skills that we discussed. What was the first one? Takže co bylo to první z těch 4 kroků? No. Well, 4 essential skills. Z těch vlastností, z těch dovedností. This is subset of that. This is a model for it. What is the more essential skill for a leader to have it? Co byla první dovednost? Confidence. Not confidence. Confidentiality. Maintaining confidentiality. Okay. Držet věci v tajnosti. Second, what is the second skill set we talked about a leader should have? A pak jsme mluvili co druhého. Referrals. Giving referrals. We don't have to make all the decisions. Odkazovat na druhé, že nemusíme všechno rozhodovat sami. What was the third one? Financial, sexual, spiritual. What was it? You already answered. Integrity, but ethics. Takže same part. Etika nebo integrita. We should continue our training also and maintain integrity. And the fourth one? A co je to čtvrté? When it comes to guiding people, what's the fourth skill set? Co je jako dovednost, kterou musíme... Yeah, this modeling, that's called as building rapport, relationship, and there is modeling, mentoring, organization and teaching as a model. To znamená budování vztahu, což obnáší dávat příklad, potom navázat vztah, potom vytvářet podmínky a potom dávat pokyny. Hare Krishna. I'll pause with that and Damodar will go ahead with one more very essential skill. A teď ještě jednu důležitou... Acha suspense rakta. I'm not naming the skill. Ještě jednu důležitou dovednost představí Damodar Prabhu. Jagat Guru Srila Prabhupada ki. Hare Krishna. If anyone would have any questions, comments, we can do it afterwards so that he can start with it quickly. Jestli budou otázky, tak můžeme potom, ať on se v času začne. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare
Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna. Hare Krishna. Okay, I like to stand for some time. Já budu chvíli stát. You know, question mark is in the form of a hook. Question mark. Že otazník vypadá jako takový háček. When someone asks a question in a class, then your attention is hooked. Že když se někdo na něco zeptá při přednášce, tak to znamená, že vaše pozornost je chycená na háček. So with the hook, I can catch your attention and draw towards me, just like hook. Že takhle zaháčkuju vaši pozornost a přitáhnu ji k sobě. So now here we are beginning with a question now. Takže tady začínáme otázkou. What was the compliment received by Prabhupada from his spiritual master? Not the instruction, but compliment. Za co Šrilu Prabhupádu jeho duchovní učitel pochválil? Oh, yes, Madhusudan Prabhu? Huh? Oh, Krishna. Even on the beginning, he said you are intelligent boy and you know English. Okay, he said intelligent young boy, and then he gave the instruction. Okay, good. He complimented that you are intelligent young boy, you know English. That's one. Takže při tom prvním setkání ho pochválil. Something Inteligentní more. chlapec, umíš anglicky, potom dal pokyn. Yes, Radhakant Prabhu? Okay, good. He likes to hear. Že on rád naslouchá. When did he say that? A kdy to říkal? Some class by Bhaktisiddhanta Maharaj and some devotees left Yes. and Prabhupada stayed to listen to his spiritual master. There was yes, good. Prabhupada joined the parikrama, Vrindavan parikrama by his Guru Maharaj for one day. Prabhupada se přidal k vrindavanskému parikramu, který vedl jeho Guru Maharaj na jeden den. It was announced that devotees could go for taking darshans or stay back to hear from him. No a teď bylo oznámení, že buď můžou jít oddaní na darshan, nebo zůstat s Maharajem a naslouchat. That time he was called Abhay Babu. He stayed back and heard from spiritual master. A on byl Abhay Babu tenkrát a on tam zůstal a poslouchal. And he heard till the end. Others who were very few stayed back. One by one they all also left for different services. A tak nezůstalo jich tam moc a ještě postupně se rozcházeli na různé služby. But Prabhupada stayed back till the end. Ale Prabhupada tam zůstal sedět až do konce. So when now this took place, after more than an year, when the temple president was introducing the devotees who are taking initiation, he said, Guru Maharaj, here is Abhay Babu. A tak potom asi rok na to chrámový prezident představoval oddané, kteří měli dostat zasvěcení, tak říká, Guru Maharaj, tady je Abhay Babu. His spiritual master interrupted. He said, yes, I know him. A duchovní učitel to přerušil, říkal, ano, já ho znám. He likes to hear. On rád naslouchá. He did not go away. On neodešel. I have marked him. Já jsem si ho všimnul. I marked him. So Prabhupada was so pleased to hear that from his spiritual master, that his spiritual master has noticed him for some good quality.
potěšil svého duchovního učitele, který u něj zaznamenal nějakou dobrou vlastnost. Sorry. So, he likes to hear. Sorry. Okay, so with this we come to one very important skill, which is about listening or hearing. No tak se dostáváme k té velice důležité dovednosti, což je schopnost naslouchat. Okay, please read this quote. Přečteme tady ten citát. Takže je 9 procesů oddané služby, ze kterých nejdůležitější je šravanam, naslouchání. Nikdo nemůže pochopit vědu o Bohu, aniž by naslouchal. Proto se védské mantry nazývají šruty. Šruty znamená to, co se vyslechne. To, co je potřeba vyslechnout. The whole Vedic literature, they are called Shruti, means to be heard. Že védská literatura se nazývá šruty, neboli to, co je třeba vyslechnout. Okay. Okay, now in the modern educational context, what's the difference between hearing and listening? V kontextu moderního vzdělávání, jaký je rozdíl mezi slyšením a posloucháním? The meaning could sometimes differ from one culture to another culture, one language to another language, but in English educational context, what's the difference between hearing and listening? Prostě je rozdíl mezi tím jenom slyšet a naslouchat. A jaký je ten rozdíl? Yes. Yes, Narakriti Prabhu. Hearing is they say, physiological process. Okay. Artificial intelligence. Okay. Narakriti Prabhu se poradil s umělou inteligencí, že slyšení je jenom fyziologický proces. It is passive and involuntary. A je pasivní a nedobrovolný. Okay, you are giving the AI result. To je výsledek umělé inteligence. What is considered hearing in a worldly sense? Yeah. Anyway, yes. You go to doctor, he checks your hearing. Hearing. You understand Jakože i doktor může zkontrolovat, jestli dobře slyšíme, ale to ještě neznamená, co uslyšíme. There's this song, so many people hearing, but nobody listening. We may physically hear, but we may not listen. Že můžeme fyzicky slyšet, ale nenaslouchat. And you could even listen without hearing. A mohli byste naslouchat i aniž byste slyšeli. Like I never asked for water, right? You saw me, there is a cup, I never asked for, but he listened, so probably I need some water, right? So sometime, even when not spoken, you could listen if you are attentive. Jako někdy, když jste pozorní, tak ani se nemusí nic říct, ale vy pozorujete, jako Prabhu si všimnul, že kašlu, takže mě donesl vodu. At times someone may physically say, and then we may brush it off. We may not listen it. A někdy něco i fyzicky vyslovíme, ale vy to přejdete a neposloucháte. So therefore hearing is passive, but listening is active. Takže to slyšení je pasivní, ale naslouchání je aktivní. Hearing is just through the ears. Slyšení to je jenom skrz uši. But remember, listening is through the ears, through the eyes, through the head, through the heart. A naslouchání je ušima, očima, mozkem i srdcem. In listening, we're not just hearing through the ears, we are also keeping the eyes open and keeping eye contact. Při naslouchání nejenom, že slyšíme ušima, ale máme i oční kontakt a koukáme se. We are trying to understand the subject matter with the head. A hlavou se snažíme to téma pochopit. And also be emotionally connected, heart. A taky se do toho zapojit i emocionálně svým srdcem. What Parikshit, hearing or listening? Co dělal Parikshit? Slyšel nebo naslouchal? Listening. He was listening. On naslouchal.
his heart was moved when, due to some descriptions, when he described the hellish planet, his heart was moved. He said, how can this living entities be delivered? Jako když slyšel popis pekelných planet, tak mu to hnulo srdcem. A jak je možné ty bytosti zachránit? They should do atonement. Měli by dělat odčinění. He was listening from the head. He said, atonement, useless. A teď to přišlo v hlavě a říká, odčinění to nemá cenu. He didn't say, yes, Guru Maharaj, yes, Guru Maharaj. He was not saying that. He was listening. He rejected the answer. On neřekl, ano, určitě Guru Maharaj, ale naslouchal, takže tu první odpověď zamítl. So that is listening. Remember, listening cross. Listening cross. Through the ears, through the eyes, through the head, through the heart. That is listening. Takže to je naslouchání, jsou 4 body, prostě ucho, uši, oči, hlava a srdce. So now we will have a small demonstration in front of you of different levels of listening. A teď tady vám názorně ukážeme různé úrovně naslouchání. There will be 5 scenes that will be enacted. Sehrajeme 5 scének. You have to give a name for each. A měli byste každou z nich pojmenovat. One word. Jedním slovem. In one word, give a name of what kind of listening was that. Jedním slovem vyjádřit, jaký druh naslouchání to byl. So please carefully observe. Takže se dívejte pozorně. Now I will invite Mahagarang Prabhu and Patit Pavan Prabhu to demonstrate. Need mic? Speak loudly. That's okay, you can stand here only. You have a soft voice, maybe you can speak. Já jsem začínající oddaný nový bakta. Já jsem temple prezident. Takže Hare Krishna. Snažím se praktikovat duchovní život, ale je to struggle. Potřeboval bych nějakou jako pomoc, inspiraci, vedení. Já jako nemám čas, když tak později. Já jsem jako zaneprázdněný. A kdy můžu přijít? Neslyšíš mě, já jako fakt nemám čas, prosím se, se později, jo? To byla jedna scéna. Denně chodím rozdávat knihy na harinámy. To je super, pokračuj. Snažím se taky kázat novým hostům. To je taky super, udrž to. Ale teď se necítím nějak dobře, mám nějaký zdravotní problémy. Ráda, super. Cože? Další scéna. Minulý měsíc, minulý měsíc jsem jel domů a viděl jsem své staré rodiče. Mají zdravotní problémy. Můžou opustit tělo každou chvíli. Ale začínají přemýšlet, že by nám odkázal nějaký jako pozemek. Opravdu, jo? Ja. A jak je velký ten pozemek? Jakou to má třeba hodnotu? Nebo? Ty další. Hare Krishna Prabhu. A já se snažím praktikovat duchovní život, ale je to struggle, prostě struggluju. Máš tím potíže, aha. Ano, mám s tím potíže, potřeboval bych podporu a pomoc. Potřeboval bych si nějakou podporu. Ano, děkuju Prabhu, děkuju moc za pochopení. Chápu tě. Poslední. Hare Krishna Prabhu. Před nějakou dobu jsem byl doma a za svými starými rodiči. A moje rodiče jsou velice staří. Tak to proto musí být docela těžké už. Ano, mají velké zdravotní problémy, jako velice stragují, už jsou starý. Tak to musí být pro tebe těžké praktikovat, když o tom musíš myslet.
Ano. Moc se modlím k nejvyššímu pánu Krišnovi a tím dá sílu, inteligenci a ať mi dá jako sílu a inteligenci se s tím vyrovnat. Tak to se za tebe modlím taky a modlím se i za tvoje rodiče. Děkuji Prabhu za pochopení a tvoje zvážení situace. Děkuji. Hare Krishna. Okay, Hare Krishna. Please share your full screen. Do the full screen. Able to? I'll do it. Yeah, because these icons I don't Just a minute, yeah. recognize them. No problem. Yes. Okay. Anyway. Yes. What did you observe? Co jste tam viděli? Yes, Mahashan Prabhu. That sometimes the devotee doesn't listen and sometimes the president doesn't listen. Sometime he was not listening. Both of them. They're not listening, and sometimes later he was listening. No. Sometimes temple president listening and sometimes the devotee listening. Okay. Both of them only hearing sometimes. Okay. Fine. Někdy to bylo u obou, že jenom slyšeli, ale nenaslouchali, anebo se to střídalo. Fine. One more observation. Well, the last one was the only one filled with empathy. Okay, the last one was filled with empathy. Že jedině ta poslední scénka byla plná empatie. And what was the first one? A co byla ta první? Complete neglect. Complete neglect. Good. Punesh Palak Prabhu picked it up. There were 5 different levels of listening shown. První bylo úplná prostě nepozornost, takže tam bylo 5 úrovní vlastně toho naslouchání. First was ignoring. První bylo ignorování. Right? Was it clear? Ignoring, the person didn't want to listen. Že ten člověk vůbec nechtěl poslouchat. Second was pretending that listening but actually not listening. A druhé bylo předstírané naslouchání, ale přitom to naslouchání nebylo. Right? No, that was pretending. Pretending was just mechanically replying. Že to bylo jenom mechanické Very good, odpovídání. very good. Mechanical reply. Ano, dobře, ale jenom mechanicky. Third was selective, Okay, land, some money is coming. Then interest came. A třetí bylo naslouchat jenom něčemu výběrové, jako ten pozemek, to už zní zajímavý. And the fourth was attentive, trying to understand, trying to listen. Čtvrté už bylo pozorné naslouchání, když se snažil pochopit. But as Punya Palak Prabhu said, the fifth one was empathic. Ale páté bylo empatické naslouchání. So this empathic was when trying to understand the emotions. A to znamená, že se snažil pochopit ty emoce. So the fourth is a person is trying to understand just the content of the speech, what the person is trying to say. Že ta čtvrtá úroveň znamená, že se snažíme pochopit, o čem to je, jenom téma. But in the last one, person is also trying to understand the emotions. Ale u toho pátého případu se snažíme pochopit ty emoce. And how do we understand that a person is trying to listen? He was trying to reflect back. A teď jak to chápat, že nasloucháme, že se ještě dáváme na to odezvu, odpovídáme zpátky. So when we are listening, if we can reflect back something, then it gives the confidence to the speaker that I am being listened, I am being understood. Když nasloucháme a ještě mu řekneme, mu to vlastně zopakujeme, tak mu to dá důvěru, že ho slyšíme a že se bude svěřovat dál. Any question about this 5 kind of listening? Nějaká otázka? Yes, Mahagurang Prabhu. Should you always try to be emphatic, listen emphatically, or because sometimes the person is not expressing some feelings, and should we just
be attentive or always try to Okay, so when to practice which kind of listening? That is the question. Takže otázka je vlastně, kdy použít který druh naslouchání. Good question, because see, we can utilize all kind of listening in some situation or other. Že každé z těch způsobů naslouchání můžeme v nějaké situaci použít. Like if you're going on the road and someone starts speaking some, foul words, as devotees we may just ignore. Třeba jdeme po ulici a někdo nám začne jenom na nás nadávat, pokřikovat, tak to můžeme ignorovat a jít dál. We don't want to ignore the devotees, but we can ignore, someone who may be trying to just speak some nonsense words and distract us and trying to agitate us. We may ignore it. Že nechceme ignorovat oddané, ale když nás někdo chce jenom rozrušit a prostě uvést, nadávat, tak to ignorujeme. Similarly, someone just wants to waste our time. We may pretend we are listening, but so we can utilize any of this in different situation. A nebo někdo jenom nás chce připravit o čas, tak můžeme předstírat, že posloucháme, ale není to důležité, takže to můžeme taky použít. But with devotees, when we are dealing with devotees, we should try to at least listen attentively what they want to say. A když jednáme s oddanými, tak při nejmenším bychom měli poslouchat pozorně, co se nám snaží říct. And if someone is emotionally disturbed, then we try to listen with empathy. A pokud Try je to někdo understand the emotions. emotivně rozrušený, tak se snažíme naslouchat i s empatií. And so therefore these are 5 kinds of listening. So especially for caregivers, for when we want to help someone, in this now time and age, emotional disturbances are at rise. Takže to je těch 5 druhů naslouchání a zvlášť, když se snažíme někomu pomáhat, tak to emotivní naslouchání v současné době je víc a víc důležité. More than physically, much more people are suffering emotionally nowadays, more than physical illness. V dnešní době je mnohem víc mentálních problémů než fyzických. So if we can understand and hear empathically, people really feel relieved. Pokud dokážeme naslouchat s empatii, tak to přináší lidem úlevu. We'll have another small demonstration. Ještě budeme mít jednu malou ukázku. Yes, Patitan Prabhu. Now this is, we are going to discuss little bit of empathic listening. They will demonstrate something in relation to empathic listening. Something in relation to that. Okay, so you once again note down your observations. Ukážou něco v souvislosti s tím empatickým nasloucháním. Patita Pavan Prabhu je oddaný, který se vrátil z rozdávání knih a v den Ekadaší a prasádam v chrámu není. Já jsem temple komandér. You can come on this side. Yes. Okay, good. Prabhu, jsem byl rozdávat knížky od rána a dneska je Kadáši, cítím se velice hladový. Tak ty držíš půst, tak to je super, to budeš mít z toho veliký duchovní prospěch. A já vím, že z toho mý prospěch, ale prostě já s tou budu nemocný, když nebudu jako jíst. A musím si postarat o své zdraví, abych mohl dlouhodobě fungovat, chápeš? Jo, já myslím, že se staráš o své zdraví dobře. Ty jsi měl jsi ráno snídani, nebo co jsi měl ke snídani? Myslím si, že jsi měl dostatečnou snídani a taky jsi něco asi zabalil na oběd. Řekni mi, zabalil jsi něco? Ano, zabalil jsem si nějaký chipsy, ale spoledne. Ale prostě chodil jsem celý den jsem rozdával a cítím se velice hladový. Prostě potřebuji prasádám. To vypadá, že jsi jenom rozdával knížky a vůbec si je vlastně nečetl. Ještě dál. Jo, tohle je hnutí pána Chaitany. A to je Vairagya Vidya. Pán Chaitanya nás přišel učit Vairagyu. Místo dávání filozofie bys měl dát nějaký prasádám. Měl by ses o mě víc starat, nejenom filozoficky mi dávat rady. To už je fakt dost, to je odporné. Tvoje chování, to je prostě ty nedokážeš ovládat ani smysly pár hodin a ještě k tomu nevíš, jak se stávat k autoritě. To je odporné.
Okay, so observation. Tak co jste tady viděli? One observation. Yes, Radhakant Prabhu. There was not so much empathy on the side of So it was shown, non-empathic dealing, non-empathic behavior was shown. Že to But bylo empathy is not. jednání bez empatie. Sometimes we may quote the scriptures and give the advice which is very good, supported by Guru Sadhu Shastra. It's very good to fast on Ekadashi, spiritual merits and so on and so forth. But it may be non-empathic. It may be misapplied. Můžeme někdy dávat filozofii a odkazovat se na Guru Sadhu Shastra, jako třeba, že na Ekadashi je dobré se postit, ale může to být bez empatie a použité ve špatné situaci. So these were the 4 non-empathic responses which were shown. Takže tady byly 4 odpovědi bez empatie, které se ukázaly. Instead of supplying, the real-time need, person may give advice. Že místo toho, abychom dali, co ten člověk opravdu potřebuje, tak mu dáváme radu. Or so on and so forth. So you can see there were 4 non-empathic responses which were shown over here. Se tady ukázali tyhle ty 4 odpovědi. Maybe I shall read what's there. Yes, yes. Že první bylo dávat rady, druhé je zkoušení, okay. A třetí je interpretování, jakože proč máš ten problém, že vykládáme sami. A čtvrté je hodnocení, teď to je hrozné nebo odporné. Okay, so what could be an empathic response? Can someone suggest what could be an empathic response? Může navrhnout někdo, co by byla empatická odpověď? Wait. Someone can suggest empathic response? Yes, someone. What could be empathic response? Jaká mohla být empatická odpověď? Instead of Mahashin Prabhu, I want to hear from others. Chceme slyšet od někoho ještě. Yes, Jayanand Prabhu. Just to deal with him like with another human being. Tell me what could be empathic response. Jednat s ním jako s člověkem, ale co by teda se mu mělo říct? Speak out. Just put himself in his situation. So that's fine. Dát sám sebe do jeho situace. Now, if the person is empathic, what would he have spoken? Say ale that. Co by měl říct empatický člověk? Okay, fine, good. Yes, Prabhu. Let's cook some prasadam. Okay, you can wait. I'll quickly make some prasadam for you. That could be one. Tak jedna odpověď mohla být, počkej chvilku, já ti teda nějaký prasadam připravím. Okay, what else? Nebo co jiného? Yes? Understand what he feels and what he's actually willing to do. Because if he's not willing to just change, then... No, the empathic response on the part of the temple commander. What could be the empathic response? He měl could have odpovědět? said, okay, you're hungry, so please wait, I'll cook something for you, prasadam is over. That is one empathic response. Takže jedna empatická odpověď byla, What could be the other počkej empathic chvilku, response? nějaký Suppose prasadam ti it's připravím. very late and it's not possible to cook. A nebo What could be the třeba other empathic response? už je moc pozdě a Yes, Madhusudan a Prabhu. už není čas připravit něco. Co navrhuješ, nebo co chceš? He would reply, so what's your suggestion? What would you need? What would you want? No, he is already asking, I need some prasad. That is very clear. Teď on už se jasně ptá, kde je What would be prasadam? empathic response? Well, Yes, mother. okay. Na budúce nech si dá nejaké ovocie alebo niečo také, že neporuší až takto ekadaši a zároveň môže vykonať v pohode službu. The next time you don't have to fast, you can take some fruits and it's not breaking Ekadashi and you can have strength for your service. Not breaking Ekadashi. He wants Ekadashi prasad. A on chce Ekadashi prasadam. But the prasadam has got over. He came late, prasadam is over. He wants Ekadashi prasad. Že on přišel pozdě, už byl Was that dojedený. not clear? Yes, yeah. I said that he is holding fast. Maybe I. No. On nedrže půst jako přímo. Not holding fast. He is not fasting. He wants Ekadashi prasad. Že on se nechce postit. And prasadam is over. On chce prasadam, ale už žádné není. So looks like there was some the demonstration. Okay, so So yes. maybe at least
apology would be appropriate. Yes, Always, good. I'm really sorry, but there's So- really nothing, so and we can't make anything. Let me just quickly describe what was the, because I didn't understand what they spoke. I gave the English script, and so it was the book distributor is, he took Ekadashi Prasad in the morning. When he came in the evening after distributing books, Prasadam was over. And he's asking, can I get some Prasadam? Ta scénka byla prostě ráno, že si nějaké Ekadashi Prasadam už vzal, pak celý den rozdával knížky a večer ještě přišel hladový, že by ještě nějaký potřeboval. Because the Prasadam was over, the temple commander said, it's good to fast today, you will get spiritual merit. A už Prasadam nebylo, ten temple commander mu říká, no vždyť je dobře se dneska postit, budeš mít duchovní prospěch z toho. He said, no, but I have to keep good health, Then he said, okay, but you had nice breakfast in the morning, you packed also, why you feel so hungry, Říká, so early. Mě to ublíží zdravotně a vždyť měl ráno dobrou snídaní, ještě si něco napakoval sebou. So it was like that. Right? So instead of trying to give some solution, the person is only trying to give some advice and scriptural advice, so on and so forth. So that was non-empathic. Takže to bylo bez empatie, protože místo, aby dal nějaké řešení, tak se jenom snaží radit. Yes, Narakriti Prabhu. Well, we follow one Prabhupada instruction. Yes. If you're hungry, eat. If you're tired, sleep. Že Prabhupada dal ten pokyn, když máš hlad, tak se nejes a když jsi unavený, tak se vyspí. So Yes. whenever devotees are hungry, Yes. we don't discuss this. Yes. Just eat and Yes. continue. My to tady takhle děláme, když mají oddaní hlad, tak ať se najedí. So here we are perfect. Prabhupada never, Prabhupada acknowledged the need and they said, if you are hungry, you eat and serve nicely. Prabhupada to takhle uznal, jako bral na vědomí nějakou tu potřebu, a takže máš hlad, dobře, tak se najes. But we were discussing a situation where the prasadam has got over, the person is hungry and there is nothing, and the temple president, temple commander could be little more empathic. Tak jsme probírali situaci, že už ale žádné prasádam nebylo, tak si ten temple commander aspoň mohl projevit nějakou empatii. I hope you got the situation. As Punyapala Prabhu suggests, he could apologize, oh, I'm so sorry, there is no prasadam left. Maybe I'll just try to find out some fruit, some juice, you can have that, some nuts. Že se mohl aspoň Empathic. omluvit, jakože už prostě nic nezbylo, ale tak já ti zkusím něco ještě najít. Rather than saying, very good, today's good Ekadashi, you just do the, fasting, you will get spiritual merits. Místo toho, abychom říkali, no teď jo, jen se postí, to ti dá duchovní prospěch. That's a non-empathic response. To je odpověď bez empatie. Okay, so that was, now the most important thing, we are discussing empathic listening now. Takže teď se bavíme o empatickém naslouchání. In this world, when people are emotionally disturbed, Že když jsou v tomhle světě lidi emocionálně rozrušení, if you can just hear them out and you have no solution, just hear them out without giving any solution, just empathize by saying, oh, you are undergoing so much suffering, oh, I see you are struggling so much, like that, empathic response. že i když jim jenom budete naslouchat, aniž byste jim radili jakékoliv řešení, jenom soucítíte jako takže ty takhle trpíš a máte nějakou reakci. Just by hearing someone out, the expert says at least 50% problem will be solved. At least. We have not given any solution. Just by hearing, 50% problem will be solved. Takže odborníci říkají, že už jenom tím vyslechnutím se vyřeší 50% problémů, aniž bychom jakékoliv řešení dávali. Sometimes it could be 100%. A někdy to může být až 100%. Because when a person is able to express, he feels very light in the heart. Že ten člověk si odlehčí v srdci. And they can find the solution themselves. A sám si najde řešení. So therefore, it is a service, especially to the devotees, those who have committed devotees, who are trying to serve sincere devotees. We sometimes spend time hearing them out. Takže to je služba pro oddané, zvlášť ty, kteří jsou odevzdaní a nasazení, tak dát jim ten čas a vyslechnout si je. So this empathic hearing is very powerful because emotional disturbances, are growing, emotional problems are growing. So, but when we try to hear someone, we help that person.
To emotivní naslouchání je důležité, protože emotivní problémy sílí a rostou a když si je vyslechneme, tak tomu člověku ulevíme. One Prabhupada disciple said, it is easy to be a great speaker, but it is very difficult to be a good listener. Jeden Prabhupádův žák říkal, že je snadné být dobrým mluvčím, ale těžké být dobrým posluchačem. It's not easy to be able to listen out because it requires a lot of patience. Že není snadné si někoho vyslechnout, protože je potřeba hodně trpělivosti. And when a person starts speaking, we feel, oh, I know the solution. Někdo začne mluvit a my hned říkáme, no teď já vím, jak to vyřešit. Like a doctor, you know, I'll write the prescription now, I'll write the medicine for you to be taken. Jako doktor hned řekne, tady ti předepíšu nějaký léky. It's not easy to hear a person out fully. Že není lehké si někoho plně vyslechnout. Because we feel, I already know what is going to say next. Protože si myslíme, no teď já už vím, co bude říkat dál. Therefore we cut down a person. Takže ho utneme. Or we prescribe a solution. Nebo mu předneseme řešení. So it's not easy, it's very difficult. Tak je to velice těžké. But if we practice, just trying to hear out a person and only empathize, we can help so many devotees emotionally. A když budeme praktikovat že jenom to naslouchání s empatií, tak pomůžeme emocionálně mnoha oddaným. It's not that anyone who wants to just speak out to you, you are available to them. This is, one has to use one head. Discrimination, how much time we can invest where? Že je potřeba tam použít ty hlavu, jako kolik času tomu můžeme věnovat, než že budeme pořád jenom všechny poslouchat. Okay, so in this way, this empathic listening is a very powerful tool for the devotee care, and so many devotees can be supported, their spiritual life can be revived just by if someone can listen to them empathically. Takže empatické naslouchání je mocný nástroj pro tuhle péči o oddané a mnohým to může pomoct i restartovat. We'll stop over here. Thank you for listening to us. Takže děkuji za to, že jste takhle naslouchali. You all were very attentively listening. Všichni jste byli pozorní. Very grateful to all of you, especially to Narakriti Prabhu who invited us and gave us this opportunity. Takže jsem vděčný vám všem, zvlášť Narakritimu Prabhuovi, který nás tady sem pozval a dal nám tu příležitost. Also we felt very much cared for over here. A my jsme se tady taky cítili, že je o nás dobře postaráno. So thank you so much once again. Takže ještě jednou děkuji. Hare Krishna. So now it's already 9:15, so we don't want to delay. There should be prasadam and then you all have different services. Takže už to nebudeme protahovat, bude prasádem a pak máme své služby. Devotee Care Course की जय, Srila Prabhupada की जय, निताय गौर प्रेमानंदे, Haribo. Hare Krishna.